Utkání žen Lesany Zubří a Dusly Šala ze Slovenska bylo jedním z více než 20 zápasů memoriálu Zdeňka Krupy, který se hrál ve sportovní hale v Zubří. Tradiční turnaj určený veteránům má letos za sebou už 19. ročník. O žádné staříky však nejde. Spodní věková hranice pro mužské celky je 35 let, pro ženy pak 25, což v dnešní době není nějaký sportovní důchod. To dokazovali i házenkářky Zubří a Šaly v tomto střetnutí. Předvedli řadu pěkných akcí v plném nasazení. Pořádající Lesana v červených dresech dlouho vzdorovala hráčkám ligové Dusly Šala, ale nakonec prohrála o 5 gólů 6-11. Vítězem turnaje žen, v němž startovali 2 české a 5 slovenských výběrů, byla nakonec Nitra, která ve finále porazila Bratislavu až na 7-metrové hody. Lesana podlehla všem soupeřkám a skončila poslední. Také v mužích, kde se přihlásilo 6 družstev, byl boj o první příčku záležitostí slovenských celků. Vítězem memoriálu Zdeňka Krupy se stal Pezinok, který ve finále porazil Dubnici. Domácí Zubří podlehlo v utkání o bronz hranicím a skončilo čtvrté.